Jdeme. Ne, jdeme. Jo. Jdeme, tam už není. No, jdeme. Ne. Jdeme. Pojď. No, pojď. Jdeme. No, jdeme. Pojď. Jdeme. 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 Sedne a sedí. Pane, jdeme. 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 On mi úplně říká, ne. Tam mě ukáže, ne. Pojď. Jdeme ven, jsem ti řekla. Jdem. Pojď. No pojď, ne. Pojď. Pane. Jdeme. Ale ty si teda... Jdeme ven. Jdeme ven. Tak pojď. Jdeme ven. No pojď. Jsi nějakej línej. Pane. Ale čemu to budeš vidět, jak půjde. Jdeme ven. Jdeme. Pane. Tak jdeme ven. To trochu bude jít. Schválně, on vždycky schválně jí. Když nemáte, jak jsi